milá. Ano, budu vším, čím chceš, abych byla. Agáta, Agáta. Tohle jméno si pamatuj, nenávidí, miluj, se všema o mě debatuj. Ahoj, babi. Prosím, já jsem ti tady takhle přinesla kytičku na umítanou. No ne. Maminka mi vždycky říká, ještě se toho napečeš. Jo, ještě jsou tam někde i ty světlí. Tak, tyhle tři druhy. Takže je to vlastně placka z odpalovaného těsta. Hmm. Takovýhle dezert, který je s karmelem, je lepený, tak ten by si asi člověk měl dělat až na Štědrý den, protože to se úplně asi nedá uchovávat, viď? To odpalované těsto je dobrý, můžeš si ho připravit, že my když ho upečeme a dáme ho rovnou zamrazit, tak nám vydrží, nepoznala by se rozdíl. Holčičky, přeju vám krásnou adventní neděli a dneska tady mám svého vzácného hosta, svého nejmilejšího hosta, a to mojí babičku Olgu Žilkovou. Ahoj, babi. Ahoj. Prosím, já jsem ti tady takhle přinesla kytičku na umítanou. No ne, ty jsi tak pozorná, děkuji ti. Dám ti sem takhle do vázy. Ano, a bude s náma povídat, jo? Bude s náma povídat, přesně tak. Jo, možná, promiň. Tak. Dej tam pěkně. No vidíte, a takhle to bude celou dobu. Babička mě bude celou dobu opravovat, co mám dělat, jak se mám chovat a jak mám vypadat. Že jo? Já myslím, že to je tak trochu... Každá babička má starost, aby ty její následovnice toho rodu pořád byly in. In. Řekla babička, který je 97 let. Máš 11 vnoučat, ano. Ne, 9 vnoučat, 11 pravnoučat. Ano, ano. A 3 děti svoje vlastní. Ano, 3 děti žijící, naštěstí. Veronika, Štěpán, Jarmila. Obráceně, Jarmila je nejstarší, pak je Štěpán, pak je Veronika. Ale mě si v podstatě skoro vychovala. Ano, ty jsi od útlého věku, protože máma hodně filmovala, tak si bývala se mnou. My jsme bydleli nedaleko, několik domů dál. A já jsem měla potěšení z toho, že tě mám sebou. A bylo to nutné, když si my jsme nechtěli, aby si chodila do nějakých těch školek. Ty jsi byla taky taková odmala svoje, takže jsem byla ráda, že tě můžu trošku jako tlumit. Jak svoje? Protože tady všichni, vždycky se ptám já hostů, teď mám prvního hosta, který může mluvit o mně. Jakože jsem odmala zlobila? Ne, ty jsi měla temperament, ty jsi byla živá. Když jsem ti řekla, jakou si míru, kam až smíš, tak si dodržela, když jsi byla malá. A velice krásně my jsme spolu, já myslím, že i ty na to vzpomínáš, že já, když jsem tě napomenula, tak to bylo takovým způsobem, abych se tě nedotkla, neurazila takovou tu dětskou píchu, protože děti jsou taky svoje. A člověk, pokud si to neuvědomí, tak jim mnohdy nerad ubližuje. A já myslím, že my jsme měli moc krásný vztah jako vnučka, babička, že? My jsme měli krásný vztah, doteďka máme krásný vztah. To ano. Teď to můžu říct v televizi, protože tady není nikdo od nás z rodiny, že vlastně z tvých vnoučat jsem to nejoblíbenější. No to. Mám velkou konkurenci, ale vyhrála jsem tenhle boj. No dobrá, ale nesmíme to říkat nahlas, aby nežádlili. Ne, to jako nikdo neslyší. Babi, jaký to je vlastně vychovávat tolik vnoučat? Že ty pravnoučata už přece jenom jsi starší, ty si nevychovávala, ale nás všechny, jo. Poradila bys ženám nějakou radu, jako jak to zvládat? Já myslím, že to máte genově dáno, že to, i když se dostaneš do toho věkového stádia, tak to zvládneš, protože si vzpomeneš, jak jsme to my dvě spolu prožívali, a budeš vždycky vědět, že láska toho staršího, to znamená babičky, dědy, maminky, tatínka, všech příbuzných, je vždycky jenom směřuje tam, pokud jsou to zdraví a normálně myslící lidé, aby to tomu dítěti prospělo, aby to dítě se poučilo, nedělalo hloupé chyby. A to si myslím, že to je potom smysl všeho života. Lidi si zbytečně komplikují život mnohdy, že si vymýšlejí, no, nevím, něco nenormálního, že jo. Pokud žiješ normálně, spořádaně, neděláš vylomeniny, no tak se ti to taky potom oplatí tím životem, že máš klid. A samozřejmě, že jsme lidé chybující, že děláme chyby jako všichni,
No tak potom s těma chybama zase člověk musí bojovat nebo předcházet, aby je nedělal a tak dále. No. Já nechci dělat za sebe, že jsem měla nějaká Sibila nebo Vědma, ale myslím si, že to je tak přirozený. No. No tak je ti 97 let, což myslím, že kdokoliv se bude teďkon, kdokoliv se teďkon kouká, tak to nechápe, jak jako to máš všechno srovnaný, jak ti to všechno myslí, jak vypadáš. Jaký je nějaký lék na dlouhověkost nebo na to být takováhle? To já bych se musela ptat svých předků. Ne, tak udržuješ se nějak? No to ne, já vůbec žádný krémy, nic takového. Já mám maximálně Niveu nebo něco, vidíš, že já se nikdy si nešminkuju. Samozřejmě, když jsem byla manželka Václava Žilky a šla jsem na koncert, tak jsem se musela podle toho jednak nastrojit i tohle to všechno udělat, abych reprezentovala, protože nejkrásnější takovou poklonu mi řekl dirigent. Teď si nespomenu, jak se jmenuje, ale byl to dirigent České filharmonie a ten vedl, vedl ty studenty, což byl můj manžel taky jeden z nich, studenty akademie, na takovém školení a oni potom soutěžili a získávali první ceny na mezinárodních soutěžích. A bylo to náročné a Václav byl jako ten jeden z těch studentů a potom, když jako jsme přišli na nějaký koncert, tak pan profesor se zeptal, Václave, vy tak pořád krásně mluvíte o své paní, předveďte mě jí. A tak on jednou po koncertě jsme zaťukali na dveře. Šatnu a pan profesor říkal, tak jsem rád, že vás poznávám, podal mi ruku a Václav řekl, Václave, gratuluji, což bylo nejkrásnější vyznamenání, jaké jsem mohla dostat. A byla jsem na to pyšná a nevykládala jsem to nikomu, ale tobě ano. Prosím tě, s dědou si byla děda profesor Václav Žilka, velmi uznávaný flétnista, který vlastně zjistil, že flétnou se léčí astma. Ano, ano, psal o tom, dělal pro učitelky mateřských škol školení. Školení učil rodiče, spojoval rodiče a děti, aby spolu hráli. Ano, ano. No ale jako manžel nebylo to úplně lehký. Jak vydržet s chlapem, který je takovej své ráz? No, musíš se připravit na to, že musíš někdy zavřít ne jedno oko, ale obě. Babi, prosím tě, protože já tady mám ještě druhý hosta, s kterým budu pít... Co? Krokambuš. Sára Chalupníková. Krokambuš, což je francouzský dezert. Babička, dokonce já jsem dneska přišla, než jsme začali točit, měla jsem na mikině nějaký francouzský název, ty jsi mi to přeložila. No. Takže ve svých 97 letech ještě mluvíš plně francouzsky a německy, což je krásný, že to nezapomíná vůbec. No tak, to víš, že hodně zapomínám, ale pořád si to tak trochu udržuju. Tak já jdu na chvilku na ten dezert, ty se na nás koukej a já hnedka přijdu. Ano, ano. Ahoj, Sáro. Ahoj. Já doufám, že tebe si holky pamatujou, protože jsme spolu dělali makronky. A dneska budeme dělat takovej vánoční dezert z odpalovaného těsta. Ano. Je to vlastně tradiční francouzský dezert a je takovej hodně příležitostní. To znamená, že oni ho dělají na svatby, na křtiny, anebo třeba na Vánoce. Prosím tě, odpalované těsto, když se řekne, tak pro mě to je věc, která si myslím, že nemůžeme stihnout. Máme na to tady zhruba 20 Stihnem. Minut, jo. Úplně nádherně. Máme některé komponenty už předpřipravené, ale to všechno budeme říkat. Tak prosím tě, jak na odpalované těsto? Tak, připravíme si hrnec, protože ano. To odpalování všechno probíhá vlastně, ano, na plotýnce. Jo, takhle. Tak, navážíme si buď to 300 gramů nebo mililitrů mléka, anebo můžeme jít půl na půl, potřebujeme nějakou tekutinu, takže můžeme jít třeba i s vodou. Takže 150 a 150 mléka. Ano. Tak. Potom si... Já ti mezi tím zapnu tu plotinku teda. Připravíme, můžu poprosit nějaký nůž. Do toho mléka si rovnou dáme máslo. Ano. Tak 120... 130 gramů. Tady na rozdíl od makronek to nemusíme mít úplně přesně. Ne, tady ne. Tady je to opravdu, myslím si, že i spoustu takhle lidí si to peče doma tak i jako od oka. Je to vlastně těsto, které my připravujeme třeba věnečky nebo větrníky,
Takže tady to těsto je takový univerzální, to znamená, že ho můžete použít na všechno, co jsme tady teď zmínili. Tak, my si to přesuneme na plotínku. Tak, dali jsme to tak na střední stupeň zahřívání a je tam teda mléko, máslo a co přidáváme dál? A to počkáme, už je to odpalované těsto, ještě jo? Ještě ne, my teď počkáme, až to začne vřít a máslo se nám rozpustí. Mezitím si navážíme 180 gramů mouky a v moment, kdy se to rozpustí, tak to tam celý najednou přihodíme a to odpalování vlastně znamená, že ze strany na stranu vařečkou vlastně tvoříme takovou homogenní hmotu. A odpalujem, snažíme se z toho dostat vlastně co nejvíc té vody, aby se nám to těsto hezky spojilo. Potom přendáme tady do robota a budeme přidávat vajíčka postupně. Dobře. Prostě tenhle dezert se dělá hodně při soutěžích různých kuchařských. Proč? No, je to taková výzva. My si teda dneska trošičku pomůžeme tím, že už máme připravený kužel, ale v těch soutěžích právě oni po nich chtějí, aby ten kužel vytvořili sami. My potom ty kuličky budeme přilepovat karamelem a vlastně taková ta největší výzva je ta stabilita toho dezertu. Mm-hmm. To znamená, že my si opravdu pomůžeme, budeme ho mít krásně jako rovný, ale v těch soutěžích většinou chtějí, aby si ty soutěžící s tím pohráli, aby jim to drželo, aby jim to nepadalo. Dobře, lepit budem karamelem, prosím tě, takovýhle dezert, který je s karamelem, je lepenej, tak tam by si asi člověk měl dělat až na Štědrý den, protože to se úplně asi nedá uchovávat, viď? Zrovna docela jo. A i to odpalované těsto je dobrý, můžeš si ho připravit, můžeš ho udělat den potom, i klidně třeba dva dny potom, ale úplně výborný na něm je, že my když ho upečeme a dáme ho rovnou zamrazit, tak nám vydrží vlastně pak, když ho vyndáme čerstvý, je úplně nepoznala by se rozdíl. Takže vlastně, když zbyde to těsto, tak stačí klidně upít, dát do mrazáku a potom, když je nějaká příležitost, jenom vyndat a zase nějakým způsobem nadekorovat, dát krémy, rozdobit. Aha. Tak máslo se nám rozpouští pomalu, tak já ti zatím nechám, ať si odpaluješ a jdu za babičkou. Babi. Agátko, smím doplnit to jméno? Byl to ano. Pan dirigent, ale pan dirigent Václav Talich. Ten dirigoval po světě a hlavně filharmonii. Což to byla velká čest, víš, to byla osobnost hudební. No. Já jenom, když už jsme takhle v půlce toho pořadu, babička, než jsem jí sem pozvala, tak jsem ti to pouštěla. Už mávám míň rukama? Všimla sis? Já si v podstatě na nich sedím, protože babička, když se koukala, říkala, prostě ty tam furt takhle jako máváš těma rukama, uklidni se. Tak dneska se snažím být distingovaná. Dobře, tak já myslím, že je to k plusu. Babi, prosím tě, my dvě, nebo ty jsi mě naučila péct cukroví. Jaký cukroví bylo, když ty jsi byla malá? Co jste pekla? No samozřejmě, vanilkové rohlíčky, medvědí tlapky, to nevím, jestli víš, co to je, to je doformiček. To jsou takový doformiček vyklápěný. Jo. Ale linecké a já nevím, všechny ty, co máš v knihách. Já jsem taky, když jsem já se vdávala, jsem neuměla vařit vůbec nic. A kdo to naučil? No musela jsem se to naučit. Maminka mě vždycky říkala, ještě se toho napečeš. Ale ty jsi mi říkala, že když jste byli malí, tak jste si nějak dělali ovesní vločky místo cukroví. No tak to nebyly všechny ty ořechy, čokolády, to bylo všechno na lístky tehda, víš. Takže my jsme si to třeba střádali za celý třeba půl rok, jsem se umávala, abych měla. A nebo jsme to museli pak na nějakém černém trhu kupovat, víš, kakao a takové věci, které jste běžně neprodávali. To byla taková doba. A kolik jste třeba dostávali dárků? Protože v dnešní době je to strašný, jak ty lidi se honějí, kupují těm dětem tisíce darů. Kolik ty jsi dostala dárků, když ti bylo třeba 10? No to už si nespomínám, ale maximálně nějakou panenku. A teta byla švadlena, tak mi na to našila výbavičku. A můj brácha třeba dostal koloběžku, nebo potom, když už jsme byli větší, tak bohužel na kola jsme neměli, víš. To až potom jsme si pořizovali, jako ze vlastního prvního platu jsem si koupila já teprve kolo. A co si myslíš o tom, jak to je teďko, no, jak ty lidi... Já myslím, že dneska to je takový, nevím, to záleží na rodině. Když jsou tam oba rodiče výděleční, no tak pak si můžou dovolit zahraniční rekreace do více. To jo, ale já myslím ty dárky, jak ty Vánoce už nejsou o tom, protože my jsme křesťanská rodina, my chodíme do kostela, ty jsi...
No, vy jste nás tak vychovali. Že to jsem ti zapomněla říct, že prostě pro nás to bylo něco jiného, že jo. My jsme nehleděli jenom, aby tam byly dovíjaky přepichový dárečky, ale měli jsme to prostě, to křesťanské cítění jsme měli právě vyjádřený tím, že jsme šli na mši, že jsme si zpívali koledy a že jsme prostě k sobě navzájem měli moc krásný vztah. Snažili si tu rodinu zachovat, aby byla lásky plná, aby ty děti věděly, že mají rodiče, který na ně myslí, který prostě jim se snaží ve všem, když mají nějaký potíže, pomoct, poradit, když jim nešlo učení, no tak buď nějaký starší sourozenec se naučil, nebo teda nám nabídl. No a myslíš, že to bylo tím, že jako ty rodiče měli víc času, že méně pracovali? No to myslím, že ani ne, já si to neumím představit. Tehda nebyl takový, já myslím, že ten nárok dnešních lidí je enormní, víš. My jsme bývali skromnější, ale já těžko můžu mluvit o nějaké generaci, že jo. Já jsem jedna osoba, jedna rodina, nebo tři rodiny, že, nebo vlastně čtyři, když jsem měla tři děti a svoji rodinu, ještě z tu původní. Jenomže mě brzo rodiče zemřeli, víš, takže já jsem potom, když jsem se vdala, tak jsem si strašně tu svoji rodinu jako chránila a byla jsem šťastná, že mám můžu všem poskytnout to teplo té rodiny, víš, protože mě to bylo vzácný, že? Takže myslíš, že v dnešní době ty ženy jsou tak emancipovaný, i ty muži, že je to vlastně špatně? Já nemůžu soudit. No tak když můžeš mluvit o mně, máš tady velmi konkrétní případ, já dvakrát rozvedená. Dobře, ale to cítění máš pořád z toho mládí, pořád tam je ta poezie toho, co jsi prožívala jako dítě. A to se nestrácí, víš? A myslím, že ty jsi ještě pořád mladá a zajímá tě spousta věcí, anebo musíš pro svoji profesi dělat, aby se zdokonalila a máš děti, s kterými se případně musíš učit nebo tak. A máš svoji práci, ale myslím si, že čím budeš starší, tak taky budeš hledět na to, aby ta poezie, to je rodiny, aby to teplo, to těm dětem zůstalo a chtěli ho jednou zrovna tak realizovat jako dospělí, víš? Já myslím, že každý člověk má být tak trochu vzorem tomu druhému, a ne, aby to bylo jenom, že se najedí a jdou pryč, každý jde po svým a hotovo, víš? A já myslím, že tohle dost lidí dneska nemají na to čas, nebo se jim nechce. Já spíš myslím, víš, že takové to cítění nějak vymizelo, no. Nechci soudit, jen jsem... Je to pravda? A ty seš z té vlastně generace, tak to víš taky. A myslím, že pořád vzpomínáš, jak vidím, na to, co to bylo, jak když jsi byla malá a jak jsme byli jako rodina taková teplá, že? Měli jsme zájem, měli jsme lásku, to hřejivý, to, co potřebuje rodina, tam bylo. A myslím si, že dneska opravdu lidi jsou moc takový reální, každý hledí, aby měl úspěch, aby měl peníze, aby měl drahý auta, já nevím co. No a když nakonec potom onemocníš a vidíš, že tohle to všechno je balast, to mít nemusíš a musíš mít zdravý rozum a zdravý vůbec jako tělesný, abys měla normální pocit, že žiješ. Což si já ještě pořád velice toho vážím, že můžu žít. Já myslím, že teď by měla být minuta klidu po tom, co řekla babička, že každý by se měl nad tím zamyslet. No, tak já nemůžu radit, nejsem jedna. Babi, je ti 97, jestli někdo může radit v televizi, tak seš to ty. Tak, doufám, že jsi nerozplakala tady, když jsi poslouchala babičku. Ze začátku jo. Mě já to taky. Fakt úplně dojímalo ze začátku. Tak, my jdeme zpátky k těstu, budeme teď trochu realisti. Tak. Tak, máme odpalované těsto hotový. Máme ho hotový a chci jenom ještě říct, zvládnete to i bez robotu. Stačí to těsto opravdu, vlastně my jsme odpálili, přidali jsme tam najednou, to je strašně důležitý, ne postupně, ale najednou 180 gramů mouky. Potom můžete přidat do robota, když pracujete s robotem, tak doporučuju tady
ten nástavec. Tomu se říká v cukrařině káčko. Je to opravdu takový nejlepší na odpalovaný těsto, ale říkám, pokud někdo robot nemá, tak můžeme zapracovat vlastně jenom metličkou nebo i pomocí stěrky. Já už jsem teda vajíčka přidala, takže my už teďkon těsto máme hotový. A zapneme troubu. Troubu zapneme na 180 stupňů. A budeme péct takových 35 minut. Mm-hmm. Tak. Budeme opět používat tady tvoji podložku. Jo, tady ta je taková speciální vlastně, jako tady můžeme normálně pečící papír, všechno opravdu. To těsto nepotřebuje úplně žádný extra, nejsou to makronky. Nejsou to makronky, to jsme rádi. Tak. My samozřejmě už vlastně kuličky máme hotový, ale ukážeme vám, holky, jak se to dělá. Takže vlastně si to dáme jenom sem a budeme to opět dělat cukrářským sáčkem a hladkou špičkou, ale taky tady vůbec není nutná, to já už spíš tak jako síla zvyku, že si tam tu špičku dávám. Tak, musíme ale přemýšlet nad tím, že když vlastně to těsto si už jako vlastně dáme na ten plech, tak ono se nám zvětší, třeba tak třikrát zvětší svůj objem. To znamená, že ty kuličky doporučuji dělat menší, kor u toho krokambuše, aby potom nebyly opravdu veliký, jako třeba větrníky nebo třeba nějaký chou. Tomu těstu se právě ve francouzštině říká chou, znamená to zelí a Francouzům totiž jako připadala ta textura taková zelí podobná, takže francouzsky je to chou, píše se to choux. Tak prosím. Ježiš, a stačí klidně dělat takhle tajíc ty menší. Ještě teda jakoby víc trošičku tam přidáváme. Uhum. Jo, tak přesně takhle. Super. Takže ukážeme si takhle tři, teda zase je lepší používat tady tu speciální podložku a na to se přidává. Tak my jsme si vlastně připravili, nebo já jsem připravila ještě doma takovou vrstvu křupavou. Jinak všechny podrobný recept najdete u mě na Instagramu i u Sáry a vlastně takže vlastně všechno zamyslela, pardon. Máme připravený vlastně takhle ty křupavý vrstvy. To je vlastně strašně jednoduchý. Je to jenom máslo, mouka a třtinový cukr a všechno v poměru 1:1:1, takže 1:1:1. Takže jako 100 gramů másla, 100 gramů cukru. Ano, 100 gramů třtinového cukru. Třtinovýho cukru. A ten fakt doporučuju nepoužívat klasický. Neudělá to vlastně potom ten efekt, kterýho my chceme dosáhnout. Dobře, a z toho si vyválím placku. Mm-hmm, takhle mezi pečící papír, ten jenom přehneme, vyválíme placku opravdu, aby byla taková jako hezky, spíš jako uší, aby to nebylo úplně tlustý ta vrstva. Jo, stačí opravdu takhle ty cca 2-3 mm. To takhle ukazuje, nevím, jestli si mě nějaká kamera vezme, jako jak je to úzký, já nevím, jak to mám ukázat. Asi se stačím do pusy. A budeme vykrajovat. Budeme na to vykrajovat. Vzala jsem teda klasickou tady takhle vykrajovátko, anebo si můžeme pomoct takhle nějakým takovým panákovým takhle a vlastně... No, to nemyslíte, nepojeli tím vykrajovat. Jo, možná jo, ale ono je dobrý. I třeba si to už jako připravit, když je to ještě měkký. Jo. Tak. Mm-hmm. A vlastně takovouhle vykrojíme si z tohoto a přiložíme to na to. A vlastně při tom pečení, tak nám se to krásně jako roztáhne po tom těstě a bude to takový hezky popraskaný, bude to vypadat krásně. A hlavně to těsto, vlastně v něm není vůbec žádný cukr. A tady je ten třtinový, takže díky tomu vlastně se to dá jíst i suchý. Jako nedělá se to, ale už to nějak chutná. Tady to je jinak úplně bez chuti. Jinak ty ho máš tady žlutej, hnědej a červený. Ano, tady je kakao. Tady je kakao a v červeném je barvivo jenom. Barvivo, no. Tady se mu bohužel nevyhneme. No. Takže uděláme jich takhle pár. Takhle jich uděláme pár a pak vám ukážu, teda vlastně hned, jak to vypadá, když je to upečený. Ta-da-da-da-da. Dneska to máme takový zrychlený, prostě jsou Vánoce, lidi nemají čas, takže takhle. Jo, ještě jsou tam někde i ty světlí, si takhle na spodu. Tak, tyhle tři druhy. Takže je to vlastně placka z odpalovaného těsta, těsta a na to tadle vidíš, a ono, jak se to peklo, tak se to potom jako roztahuje a takhle krásně to popraská. Udělá to opravdu takovou hezkou vrstvu. A není v tom opravdu žádná věda, můžeme to taky použít, i na ty větrníky se to používá. Nebo třeba tvoří se dezert, který mu se říká Paris Brest, ale je to vlastně věneček, akorát takový francouzský. A taky používáme na něj tady tu cukrovou vrstvu. Skvělý, prosím tě, já tě teď poprosím, protože to budeme plnit tyhle
Jak to nazvat? No, můžeme tomu říkat klidně profiterolky. Super, to je takový úplně obvyklý slovo. Já bych to nazvala malý koblih, ale profiterolky. Malou koblihu. Ne, profiterolky, já to nikdy myslím. Budeme plnit krémama. A než je začneme, prvně naplníme a pak je budeme lepit do tvaru stromečku. Tak já ti je nechám je naplnit krémama. Krému máme kolik druhů? Máme tři. Máme vlastně z bílé čokolády, z mléčné čokolády a pak takovou speciální, to je karamelová čokoláda. Je to vlastně skaramelizovaná bílá čokoláda. Opravdu výborná. Recept dodám. Jinak krémy si můžou vlastně to naplnit jakýmkoliv krémem. Určitě, určitě. A pak i můžeme přidávat, já nevím, třeba nějaký pistáciový past nebo oříškový pasty celkově, nebo nějaký konfit třeba ovocný, takže může tam být krém, může tam být nějaký ovoce a dá se s tím vlastně vymyslet jako spousta věcí. Klidně Nutellou to můžeš naplnit. To mě právě napadlo, jestli... Jo, úplně jako i není marmeládou problém. Teda, kdo? Ta marmeláda už by tam zase byla hodně. Ono to je totiž vevnitř, když to vlastně roztrhneme, tak je to dutý. Jo. Takže kdybychom tam dali marmeládu, tak už by to bylo moc, ale Nutella je tam asi tak akorát. To já si myslím na Nutellu teď obzvlášť pro mě úplně jo. Ideální. Tak já ti to prosím tě nechám naplnit do za babičku. Ano. A pak to spolu nalepíme. Tak, babi, co jsi mi chtěla říct? Aby jsi zakryla ten hluboký výstřih. Mám šaty a sedím. No, minule dobrá. Ti padila, Dobrá, je to tvoje záležitost. Jak se díváš teda na dnešní holky, jak chodí oblíkaný? No já to moc nemám možnost sledovat, teď já co vidím, já toho moc nevidím. No tak já... vidíš. No ne, jedině vidím nejbližší příbuzný, teď já nikam nechodím. Ne, babi, jaký to je být matkou vlastně třeba mojí mámy? Mít za dceru slavnou herečku, protože samozřejmě ty se... Lidi ti dřív házeli do schránky ošklivý články o mámě. Jak jako jsi s tím lety bojovala jako máma, když máš takovouhle dceru? No dobře, tak jsem musela vědět, že to není, dejme, z 90% pravda. Třeba někde maličko se ujelo, nebo nikdo není dokonalý, jak se říká, že jo, a je to pravda. A že vždycky tyhle lidi, kteří něco... prezentujou nebo někde se předvádějí veřejně, tak jsou vystaveni mnohem větší kritice než ty běžní, kteří běžejí, dělají blbosti a nikdo je nekontroluje. Kdežto tyhle ty lidi jsou jak pod nějakým rentgenem a běda, jak udělají nějaký křivej skok, že nebo krok. No ale tak jsme všichni lidé, jsme všichni omylní a já myslím, že člověk má být takový vstřícný na toho druhého a hledět, pochopit jeho problémy a ne mu strkat svoje problémy a podstrkovat mu, jak to má řešit. A styděla jsi se někdy za mě? Ne, já myslím, že ty jsi dostatečná osobnost, abys věděla, že některé věci děláš dobře, některé méně. A že se vždycky ale máš, vedeš se myšlenkou, že pro tebe nikdy bys nedělala někomu křivotu. Ty bys nikoho nepodrazila, i když máš jistě konkurentky. A vždycky bych řekla, že ty máš takovej ten vzornej charakter. To tak. Jsem si vždycky u tebe cenila. Kluci, ty nejsou zase takový zásadový, víš? Jako moji bratři? No já myslím, ty podvádějí, mají všelijakej volek. To jako... A já jsem cnostná. No já podívej, já jsem si tě vychovala, tak já si tě trochu idealizuju, víš? Tak si říkám, že to jádro tam máš strašně dobrý a že svým dětem předáš zcela určitě krásné vlastnosti a budeš je vést tak, jak to teď vidím, aby byli pracovití, aby byli čistotní, aby nebyli zákeřní, aby neublížovali vědomě. A to myslím, že je každou povinností matky, ale mnohé matky na to nedbají. Třeba zahleděný do sebe nebo do nějakých problémů, které nejsou důležitý. Ale má-li člověk dítě, tak ten dospělý je zodpovědný za něho. A já jsem rodiče ztratila hodně brzo, víš? Ale získala jsem zase rodinu manželovu, kde ta babička žila do 84. A ty to děláš, jak by to bylo hodně, tobě je 97. Dobře, ale tehda to nebylo běžný. Dneska máme možnosti, asi ten věk nějak
vědomě si prodlužovat, že žijeme zdravě. Ty jsi si, babi, promiň, ty jsi rozchodila zlomenou nohu v tom, jak se to jmenuje, v tom, jak to normálně starší lidi už v 60 na to umírají, ty jsi to rozchodila. No jo, no tak jsem asi vybavená nějak dobře, no, to já nevím, že jsem takhle dlouhodobě. Teď rodiče mě zemřeli, tatínek ve 42, maminka v 48. No takže si vlastně ani si, oni tě úplně nenaučili budovat tu rodinu, ale ty přesto, že jsi tam, že jsi vlastně brzo osiřela, tak si vybudovala takhle obrovskou rodinu, která doteďka nejsi, se o tebe stará, milujeme tě, v podstatě se hádáme, kdo tě bude mít. Ano. Je to moc hezké, že tahle ta myšlenka pomáhat těm starým a prostě vědět, že jednou budeš taky stará a budeš očekávat, že ty děti budou vidět v tobě příklad. Čili budou totéž tobě poskytovat jednou. To je záruka. Ale za druhý ti řeknu, že myslím, že dnešní ty možnosti toho všeho, co jako vy můžete těm dětem skýtat, jsou mnohem větší, jako jsme měli my, že? Teď my jsme zažívali válku, já nevím, co všechno bylo, že? Hitlera, já nevím, můj otec zemřel vlastně jako oběť. Někde ho umučili za to, že provedli nějakou blbou sabotáž, že ukradli nějaký řemen pitomej, který tam byl zahozený jako brak. No a nemyslíš si, že je to právě v dnešní době zase těžší, jak my máme tolik těch možností? Určitě, určitě jo. Já myslím, těch svodů takových jako je víc. Ale zase já si myslím, že ta novější generace zase je víc vzdělaná. Já myslím, že lidi touží toho víc vědět a že jako hledají, víš, prameny k toho, co vlastně má být ideálem. Ideálem má být, aby člověk neublížoval druhému, aby sám žil tak, aby se nemusel za sebe stydět. Já myslím, že to jo, ale je to těžký hrozně. Prosím? Že je to těžký. No ano, nic není zadarmo. Na všem se musí budovat, pracovat a víš, tak nějak vyžadovat to i od toho druhého. Protože když ty budeš jen pořád dobrá, hodná, tak se s tebe udělají akorát panáčka, řeknou, ta je pitomá, ta neví, co chce. Když chceš, žádáš, tak taky musí ti druzí ti vracet tu kvalitu, kterou ty nabízíš. Víš? A myslím, že děti mají rádi rodiče takový, aby je mohli obdivovat, aby je mohli adorovat, aby je mohli napodobovat. A myslím, že to je dobrý, ne? Pokud je to v rodinách takhle. A já myslím, že tvoje děti jsou ještě příliš malí, ale že mají v tobě ten příklad, že ty ji neublížíš. To já tě mám zase tak vychovanou, že ty neublížíš. No a to je dost. To jo, ne, ty mluvíš tak krásně. Tak babi, kdyby jsi ještě teďko měla teda, že nám poradit, je důležitý mít na Vánoce uklizeno? No tak já myslím, že každý člověk žije, kulturní člověk žije tak, aby neměl ve svém okolí nejbližším, to znamená v bytě, když má děti, že by tam měl nepořádek takovej, že by to se nedalo vydržet. Ale obvykle všechny ty hospodínky z mého věku, my jsme vždycky až moc bazírovali na tom, aby byly okna, já no, nevím, ale teď když to vidíš ve svých 97 letech, nebylo by ti líp, kdyby si ty okna nemila? Před těma 50 lety. To víš, že jo, no právě. Víš, že tehda ta myšlenka té hospodyně byla taková, že se všechno musí blejskat. A dneska to je úplně jedno. Je, že důležitý ty lidský vztah, aby člověk byl hodnej na druhýho, aby si nedělali podrazy, aby já nevím, hlavně nezískali nějaký strašný nemoci, s kterými by nemohli bojovat. A jinak ten život není zas tak nepříjemný, nebo já si teda můžu jenom děkovat, já jsem katolička, děkuju denně Bohu, za vás se modlím, abyste měli požehnání a lásku, protože to všechno ostatní můžeš mít a nemusíš. Takže co si myslíš, že je nejdůležitější jako v životě? Zachovat si rovnou páteř, nebýt nikdy, víš,
podlízet někomu, nějakému režimu nebo něčemu. Musíš vědět, co chceš a zatím si stát. A musí to být férový a nikomu neubližovat. Nikomu. Ani zvířatům ne. A když si vzpomenu, tak musím sama sebe napomenout, že jsem vždycky nebyla taková, takového myšlení. Mladý člověk je ovlivněný tím, že chce všechno. Chce to všechno, chce hned a teď hned. No. Pokud možno ještě dřív, že jo. A jak se mám ovládat, abych měla už tenhle rozum? Nijak to, asi k tomu musím dospět, ne? Ano. Teď si to rozumně za mě vyjádřila. Pokud to sama nedožiješ, víš, nesrovnáš si v mysli, že tak a jedině tak si přivedeš sama sobě klid, svému prostředí, rodině. A pak bude všechno mnohem jasnější, příjemnější, budeš se těšit domů. Nevím zase, co tam ty děcka vyvádějí a tak dále. A v kolika letech tě to takhle osvítilo? No, já myslím až teď. takže pokud chcete, tak až vám bude 97, tak budete šťastný konečně, ne? Ty jsi byla šťastná celý život, jo? Musíme se snažit, abychom dosáhli koruny života věčného. To je sice fráze, ale když to promyslíš, tak opravdu já jsem věřící. A byla bych velice nešťastná, kdybych si svým špatným jednáním za života vysloužila tu nejhorší odměnu, že bych prostě zmizla a nebyla nikde. Jo, to pro mě by bylo hrozný. A proto jsem se vždycky snažila jako... se podívat do zrcadla. To jsi mi říkala, že nejdůležitější je se... moci podívat na sebe do zrcadla. Ano. A nestydět se. Ano, ano. Oh, a vidíš to, a mě spadla na ušnice a já myslím, že dezert máme hotovej. Já tě, Sáro, poprosím, až to budeš mít, abys nám to sem přinesla. Jo, tak ještě prosím to je minutku. Moderní dezert cukrový. Počkej, ono už to je z 19. Jo, my to máme ještě tak jako sníst na kameru. No to ještě ochutnáš na tu kameru. Já už tady budu jenom s jednou na ušnicí dokonce. A... je to francouzský desert, protože ty mluvíš teda plně francouzsky, německy. No, tak francouzštinu jsem hodně zapomněla, protože ji nepoužívám. Ale když jsem přijela do Paříže a byla mladá, já byla tak šťastná. Jsem si všude mohla domluvit. Všechny muzea, já nevím, všecko to bylo tak krásné, víš. A byla jsem ráda, že můj muž byl natolik jako mě schovivavý, že pohlídal děti nebo je dal mabičce a já mohla jet sama. Ale to se ti stalo jednou v životě, ne? Ano. Kolik času jsi měla sama pro sebe za svůj život? No tak dost někdy málo a později. Třeba den? Ne, to nevím, to jsem já to neměřila. Ne, protože ty jsi se opravdu starala nejenom o svoje děti, protože děda byl flétnista. Takže pomohlo ti někdy třeba zatlout hřebík? Nepak. To on měl na to tatínky, víš? Tatínky, jejichž děti učil, tak ty přišli a co jsme měli v domácnosti špatně, tak to on to všechno udělal. To jo, ale jako když tak jsi to udělala ty? No ne, já moc ne, protože já nejsem žádný odborník, víš? A abych si tam někde přitroukla palec k něčemu, to jsem si nemohla riskovat. To jo, ale bylo i tak, všechno počkej, na tobě. Počkej, dovol, tatínkové těch žáčků, kteří vlastně chodili k němu zadarmo do výuky, tak přišli a řekli, co potřebujete, kde co máte v domácnosti špatně a provedli opravy. To jo, já jsem tady chtěla říct divačkám, že si na všechno byla vlastně celý život sama a ty mi to tady kazí, že ti pomáhali nějaký tatínci. No děda ti nepomáhal. No tak já nemohla. Děda seděl, rozkazoval, ty si lítala. Ale počkej, co pak, já jsem si mohla připít něco. Dobrý, tak zrovna takováhle věc, ale jinak si byla na všechno v podstatě. Ale ano, no tak samozřejmě, když jezdil s českým nonetem a odjeli třeba na kolik měsíců, tak jsem si musela umět poradit s těma dětima, s domácností a se vším. No, to už tak bylo, já jsem neměla rodiče, že? No a když je nějaký lék, když se žena hroutí, že je na všechno sama, je unavená, co jsi dělala v tu chvíli? Ty jsi se modlila? Ano. A pomohl ti Pán Bůh s tím? Ano. Ano? Ano. V hlavě. Ale jinak ano. Ne.
A to ti nabilo jako takovou silou, ano, že? Ano, ano. Já jsem dodnes hluboce věřící, že prostě třeba se to, někdo tomu říká Bůh, je to taková síla, která prostě opravdu tomu člověku, pokud se sám snaží a nedělá vyloženě výlomeniny, tak mu neublíží. Tak a teď, babi, to je moderní desert od Sáry Chalupníkové. Sáro, pojď mezi nás. Já to dám takhle dobrý do lukytku. Den. Zdraví tě, Sára. Těší mě, dobrý den. Těší mě. Já a tak, tohle je, už prosím. Děkuju, to je francouzský desert pro tebe, babi. No to je krásný dáreček. Je to, já budu mít jako na štědrou večeři nabídnu tam, kde budu hostem. Tam, kde budeš, anebo to můžeš sníst, kde budeš štít. Ne, to bych byla nenajezená. Já si myslela, že budeme ochutnávat, nebudem. To je krásný. Je to hrozně hezký. Já tady ještě zapálím vlastně třetí adventní svíci, babi. A ty, kdybys mohla tady divákům, divačkám, protože na mě se koukají většinou ženy, Sáro, tobě děkuju. Ano. A ty kdybys tady mohla tam do té dvojky, jak svítí. Ano. Jim popřát hezký Vánoce za nás a rozloučit se a tak nějak tady podpořit ano. Všechny ženy. Ano. Tak já bych všem ženám, které poslouchají, nebo vůbec všem lidem přeju lásku, především vlastně zdraví. Lásku, schovývavost, vzájemný ohled na druhého, když je někdo v rodině nemocný. Vím to sama podle sebe, protože můj manžel byl často nemocný a komplikuje to život lidem. Snažte se s láskou těm lidem pomáhat, protože když je někdo tělesně nemocný, má to i v hlavě a je mu špatně. A takže jako já jenom přeju všem lidem zdraví, lásku, boží požehnání a to ostatní, buď si to pokazíte, nebo si to budete snažit vést takovým způsobem, abyste byli příjemní, laskaví, pravdiví ve svém prostředí, nejen v práci, ale i doma. Tak holčičky, já myslím, že tohle bylo nejkrásnější rozloučení a vám všem přejem krásnou adventní neděli. Dresa, prostá, sexy a milá, ano, budu vším, čím chci.